Já vítám všechny diváky u dalšího pokračování DLCčka Heartfire pro Skyrim. Minulé to byl jenom takový úvod, tak trošku jsme dokončovali pár věcí. Vytáhli jsme kradení na stovku, což byl asi největší úspěch toho minulého dílu. Ale tentokrát už naplno začneme dělat ten obsah toho DLCčka, který bude založený na tom, že si zkrátka postavíme dům. Je možné si postavit celkem 3 domy, přičemž takový ty základy jsou ve všech případech stejný. To znamená, že já to budu dělat tak, že v této epizodě si rozhodně ukážeme, jak se staví i ty základní části domu, ale až budu stavit i další domy, tak to už udělám za kamerou, protože by to bylo zbytečné zkrátka opakovat. Ten proces je úplně stejný. A ukážeme si potom jenom to nový místnosti a objekty, které je možné postavit. Tak, ale nejprve si musíme rozhodnout, ve které državě začneme stavět náš první dům. Ty možnosti jsou 3. Mortal, Jitřenka a tady na jihu Falkret. Každý ten dům je v podstatě jako možný postavit ho stejně, jo? To si pak ukážeme. Ale já se budu snažit, aby každý ten dům vypadal jakoby trošku jinak, jo? Abychom si prostě otestovali všechno. Tak, otázku ale je, kde začít. Abychom vlastně mohli si ten dům postavit, tak nejprve musíme udělat nějaký ty questy pro Jarla, to jsme dělali už v základní hře, do té doby, než nám řekne, že se můžeme stát místním zemanem. A tehdy, díky tomu DLCčku, se taky nabídne možnost koupit si pozemek. Takže když se tak na to dívám, tak bych řekl, že takový nejpříjemnější prostředí bude tady asi na jihu ve Falkretu. Ale na druhou stranu je to Skyrim, je to ledová hra, prostředí zasněžený hor a tak dále. Tak já myslím, že by asi nebylo od věci, kdybychom si ten první dům postavili v oblasti Jitřenky. Co vy na to? Pojďme tam. Doufám, že nás tady v Jitřence nečeká žádný nečekaný útok draka nebo tak něco. Ale stát se to samozřejmě může. Nikdy nevíte, kdy zaútočí drak. Ale vypadá to tady docela klidně. Máme noc, všechno v pohodě. A tamhle někdo běží. Tak to už není v pohodě. Co se děje? God strike you down. Ne, počkat, ten asi neběží k nám, že jo? Možná, no jo, on běží do hospody. Jo. Tak, ale nás nezajímá hospoda, jako spíš dům Jarla, to znamená tohle. Dumb as you look. Což to jako fakt bys nedostal do zubu, dětku. Tak, chci si koupit dům. Oh, sorry. No houses for sale in Dawnstar right now. But I could sell you land in the hold where you could build your own house. No, to vůbec nevadí. Když si postavíme vlastní dům od základu, tak z toho budeme mít určitě větší radost. Takže 5000 za pozemek. OK. Wonderful. I'll sleep better knowing you're watching the Southern Marches. Here's the title to your standing. Just follow the road south from Dawnstar, past Fort Dunstan. Then head south. The land is near Giant's Gap, right on the border with Whiterun Hold. You'll almost be inside of the Lorius farm, in fact. Na okraji Bílého průsmyku, to znamená, že je to vlastně na hranici državy Jitřenky a průsmyku. To je fajn. Budeme to mít jenom kousek do velkého města. Ale teďka se teda podíváme na to, co jsme tu dostali. Listina Heliarchenské síně. Skald, Jarl, města Jitřenka, osobě Freja, nezlomnému příteli jeho, věnuje vlastnictví Heliarchenské síně, jižně od pevnosti Dunstad, poblíž obří rokle. Uděleno dne
19. mrazivce, rok 202. čtvrtého věku, samozřejmě. No teda, to si snad dám někam zarámovat. Tak pojďme se na to podívat. Plaskl pozemek. No, pěšky tam asi nepůjdem, to by bylo od Jitřenky daleko. Tady to máme. Heliarchenská síň. Je to vlastně kousek od tábora obrů, ale ten už bude asi vyčištěný. No, to je dobře, protože nerad bych tam potkal obry, jo, u nás doma. Je to kousek od tohohle statku. V podstatě by to mělo být na dohled Bílého průsmyku. Za jasného dne a počasí by určitě měl být vidět přímo z našeho domečku. Tak nejbližší to bude jít tam odsaď. Máme pořád noc, což mi tak úplně nevyhovuje. A sakra obr. Tak přece jenom si v téhle epizodě trošku zabojujem. Což je dobře, protože za kamerou, když jsem tak nějak se připravoval na tohle DLCčko, tak jsem naši hrdince pořídil alespoň základní koženou zbroj. Zkrátka, abychom aspoň měli něco, protože tu zbroj strážců u svitu jsme si umístili na tu figurínu jako takovou trofej. Takže teďka by to chtělo se o to šmejda nějak postarat. Tak, obře. No. Bychom měli. Pálí se nám u nohou a já hlavně beru jeho prst. Protože to je velice užitečná alchymistická přísada. Navíc tady musíme udělat pořádek, protože v blízkosti toho bude stát náš dům. A já rozhodně nestojím o návštěvníky z řad nepřátel. Co to tady zase je? To jako umlátil toho vlka. Drsňák. Co si zač? Oh, hello there. I didn't notice you come up. I was focusing my magicka. Or at least I thought I was. I don't really know what I'm doing. To think so too. See, my grandfather was a wizard. My father wouldn't talk about him much. But I found some of his things in the attic, including this staff. After that, I thought I was turning into a wizard too, because dead things near me would come to life again for a while. I even went to the College of Winterhold. They just laughed at me. The magic is in the staff, not in me, they said. Aha, takže mi tu hůl koukej navalit, nebo se ti něco přihodí. No need to get rough. In fact, keep it. You must have used up the magic in the staff or something. It's just a dumb stick of wood now. Jo, a teď vypadni z mýho pozemku. Heh, primák. Hůl hrůzných zombí, to je tohle? Nic moc. Teda takhle, jako jo. Kdybychom byli nekromant a neznali kouzla na oživení, tak se nám to může hodit. Ale my ty kouzla známe. Tamhle nějaká liška, ale tak to nebude agresivní. No a tohle, přátelé, to už je náš pozemek. Tady. Máme tady dřevo. Hromadu dřeva. 20 kousků. Ale to nám na stavbu domu ani zdaleka stačit nebude. Tady máme stůl, taky truhlu, což je dobře. Máme v ní nějaký věcičky do začátku. Jíl, který budeme potřebovat na stavbu, korundový ingot, kámen, železo a tak dále. Takže já si to všechno zatím vezmu. Ale ne, ne 9. Čech 30.
Tak. Máme tu kovárnu, i když teda jenom kovadlinu, jo. Ale funguje to, řekl bych, podobně jako kovárna, ano, je to tak. Pak tu máme rýsovací stůl, ten budeme potřebovat. A tesařův pong. A tady příručko pro začátečníky. Tak to jsme my, že jo, nejsme žádný stavitelé, naše hrdinka je bojovnice, takže pojďme se něčemu přiučit. Pokud jsi takový jako většina lidí, určitě jsi snil o vlastnictví a postavení vlastního domu. Ano, přesně tak. Ale kde začít? Neměj strach. Pokud se budeš držet této příručky, dozvíš se vše potřebné. Zanedlouho budeš spokojeně zírat na své dobře udržované pozemky z terasy svého vlastního sídla. Začínáme. Existují dva hlavní kusy vybavení, které budoucí vlastník domu potřebuje. Rýsovací stůl a tesařův pong. Rýsovací stůl je věc, kde budeš pokládat své plány pro každou fázi tvého nového domu. Neměj strach, že uděláš chybu. Vždy se můžeš rozmyslet a výroba nového plánu nic nestojí. A pamatuj, dvakrát měř, jednou řeš. Tesařův pong je věc, která pomáhá k samotné konstrukci. Jakmile dokončíš plán na rýsovacím stole, můžeš začít se stavbou tvého domu na tesařově ponku. Vyhni se klasické začátečnické chybě, neskoušej stavět střechu bez předchozího vybudování pořádných podpěr. To je jasný. Prostor pro rodinu. A pokud máš ženu nebo děti, v našem případě muže, tedy spíš orka, zajisté budeš chtít dům ve stavu, kdy se v něm dá žít. A to pokud možno co nejdříve. Tvoje milovaná manželka si bez pochyby vystačí se střechou nad hlavou a postelí ke spaní. Ale co tvoje děti? Neměj obavy. Vše, co potřebují, je postel a truhla nebo komoda k úschově jejich pokladů. Poté budou naprosto spokojeni. Stavitelské materiály. K dokončení domu budeš potřebovat velké množství materiálu, ale není potřeba mít vše nazbírané dopředu. Pokud tedy nespěcháš, můžeš stavět po fázích, jakmile máš potřebné suroviny. Budeš si užívat, jak tvůj dům roste a ze snu se stává realitou. Ty nejběžnější materiály, které budeš potřebovat, jsou nařezané dřevo, natěžený kámen a jíl. Naštěstí ve Skyrimu je těchto surovin spousta a co je ještě lepší, většina stavenišť bude mít jedno nebo více snadno přístupných zdrojů jílu a kamene. A co se týče nařezaného dřeva, jakýkoliv majitel pily ti jistě velmi rád prodá a doručí, kolik budeš jen potřebovat. Budeš potřebovat i hodně hřebíků. Naštěstí dokonce i kovář začátečník brzy zjistí, že s přehledem jednoduše zvládne měnit železo na hřebíky. Když ovšem začneš vybavovat již hotový dům, budeš potřebovat mnohem více druhů materiálů. Některé z nich, jako třeba sláma a sklo, jsou běžně získatelné z hlavních obchodů se zbožím. A ten zbytek, celý Skyrim se stane obchodem se zbožím. Pronájem správce. Až bude tvoje usedlost připravená, můžeš si přát najmout správce, aby ti pomohl vyřizovat tvoje záležitosti. Dobrý správce může být k nezaplacení. Od najímání vozů přes kupování krav až po udržování zásob materiálu na stavění. Budeš mít čas užívat si plody svého úsilí. Než si najmeš správce, bylo by dobré si přivést potenciálního kandidáta do tvého sídla a usoudit, jestli odpovídá tvým požadavkům. Pamatuj si, že vkládáš svoji celou usedlost do jeho rukou. Potřebuješ někoho, komu můžeš naprosto důvěřovat. Budování tvého domu. Zbytek této příručky zhodnotí plány pro každou místnost, kterou bys chtěl postavit. Malý dům. Než začneš stavět patrový dům, získej nejprve zkušenosti vybudováním této úhledné chaty. Je to perfektní dům do začátku a může to i nakonec být vše, co potřebuješ. Ale žádný strach. Pokud se rozhodneš si tuto budovu zachovat, můžeš ji proměnit na předsíň zbytku tvého domu. Hlavní síň. Můžeš se rozhodnout, že tento malý dům ti nestačí, například potřebuješ více místa pro svou rodinu. Dalším krokem je přidání hlavní síně, která promění tvoji chatu na impozantní panství, přízemí s patrem, včetně místa pro dvě malé ložnice, zadní místnost a velký jídelní prostor.
přístavby. Jakmile máš postavenou hlavní síň, tvé možnosti jsou téměř neomezené. Nyní máš prostor pro přidání 3 dalších křídel, pokud se rozhodneš, že potřebuješ ještě více místa. Pro každé křídlo máš 3 možnosti, na co budou místnosti určeny. To ti dává celkem 9 možností přístavby, ale pamatuj, můžeš postavit pouze 3 z nich, takže vybírej moudře. Západní křídlo ložnice. Přístavba ložnice je perfektní, pokud máš rodinu, která potřebuje více pohodlných ložnic, než se může vejít do hlavní síně. Ložnice má místo pro hlavní ložnici plus 2 dětské postele. Stejně tak se zde dají umístit skříňky, šatníky a tak dále pro všechny. Tato přístavba také zahrnuje prostornou venkovní terasu. Západní křídlo skleník. Jsi zahradník tělem i duší? Pokud ano, skleník poskytuje prostory pro květináče, kde můžeš pěstovat téměř cokoliv si přeješ, ukryté před drsným skyrimským klimatem. Starej se a sklízej své rostliny z pohodlí tvého vlastního domova. Čarodějova věž. Pokud tvé zájmy leží v odvětví magie, bude tato věž pro tebe. Prováděj svůj výzkum v soukromí a pohodlí. Spousta místa pro tvé sbírky a artefakty v pěkně organizovaném uspořádání. A výhled z věže ti zaručeně vyrazí dech. Severní křídlo skladiště. Pokud potřebuješ místo pro mnoho tvého majetku nebo nasbíraných věcí, jednoduše si postav skladiště. Zahrnutá terasa může být dokonce propojena s terasou na východním nebo západním křídlem, pokud postavíš ložnici nebo zbrojnici. Severní křídlo, trofejová místnost. Jsi velký hráč a rád předvádíš, co jsi ulovil? Trofejová místnost ti poskytne místo pro vystavení až 7 velkolepých exemplářů tvého výběru. To zajisté zaujme a ohromí tvé hosty. Laboratoř alchymistická. Perfektní pro aspirujícího alchymistu. Tato věž ti přidá mnoho místa pro vypilování tvého umění v pohodlí a pokud potřebuješ pauzu od vyrábění lektvaru, můžeš se kochat nádherným výhledem ze střechy věže. Východní křídlo zbrojnice. Pokud nemáš raději nic než kutání železa nebo jsi prostě sběratel zbrojí a zbraní, pak je pro tebe zbrojnice to pravé. S prostorem pro kovářské práce, tak jako s místem pro stylovou výstavu tvých válečných kolekcí, je zbrojnice perfektní přístavba do jakéhokoliv domu. Kuchyně. Kuchyně poskytuje vše, co je potřeba k rozvíjení těch nejvyšších kulinářských umění. Jsi už unaven vařit v hrnci nad ohněm, teď se dá dokonce vybavit moderní pecí. Knihovna. Knihovna ve věži jistě potěší ty, kteří přikládají význam literatuře. Se vším tím místem pro tvé knihy budeš mít možnost si užít svou kolekci knih v tom nejlepším stylu. Co si takhle vzít jednu z tvých knih a při čtení se kochat výhledem z tvého sídla? No a to je poslední část. Takže, je to tedy celkem jasné. Nejprve musíme začít tím, že postavíme ten malinký domeček, alespoň si to natrénujeme. Takže, jak to vlastně provedeme? Máme teda nějaký úkoly, abychom mohli to začít plánovat, sehnat dřevo a tak dále. A teď uděláme výměr našeho malého domu. No. Vidá. Tak, takhle bude vypadat. Máme tady nějaký kameny, ale to se snad nějak odstraní. A takhle to bude velký. To je docela dobrý, že jo? Super. Tak. A teď musíme začít stavět. No. Můžeme začít základama domu. Nebo nosnou konstrukcí, ale problém je, že na to potřebujeme hřebíky a ty tady ještě nemám. Takže postavíme základy domu. Potřebujeme na to dřevo, 20 a 10 vytěženého kamene, takže nám ještě nějaký kámen zbyde, ale budeme potom muset sehnat nějaký dřevo. Tak. Máme tohle. Je to krásný, že jo? Je to naše. Ale je to trošku málo, že jo?
Takže musíme vyrazit do světa a hledat materiály na hřebíky. A taky nějaký další dřevo. Nejprve teda musím zjistit, co je potřeba na výrobu hřebíků. Železní ingoty. Já nějaký ingoty už mám, takže můžeme hřebíky pár jich vyrobit. Budou asi hodně potřeba, takže 20 hřebíků, 30, 40, 50, 60, no vyrobíme všechny, jo? Všechny, co můžeme. Tak. No. A teď musíme vyrazit schánět dřevo. Celkem logicky, pokud potřebujeme dřevo, tak potřebujeme najít nějakou pilu. Takže... potřebujeme teda najít nějakou nejbližší pilu. A já ji hledám. A nevidím. Tady je. A mlýn na Soutoku a tahle, to je trošku ještě blíž. Angina pila, pojďme tam. Tak, máme den, což je super. Pokud potřebujeme dřevo, tak to můžeme udělat normálně ručně. A tím, že si ho tam prostě budeme házet a že si ho nařežeme. Je to teda proces, který už na první pohled vyžaduje neskutečnou sílu. Naštěstí naše vytuněná hrdinka vypadá jako kulturista, takže s tím nebude mít žádný problém. A můžeme začít. Jo, jasně. Teda. No. To musíme nějak posunout kupředu. A už to jede. Už se to řeže. No, to ještě ne, ale už se to blíží. Jo. No a máme nařezený kmen stromu. Teďka nevím, kolik jednotek dřeva nám to přinese, jestli těch 20 nebo míň. Určitě to nebude jenom jedna jednotka, jo, to ne. Ale můžeme takhle pokračovat dál. Hodíme si kmen. Rameno, jakmile to bude možný. Tak už? Jo. Zaknout. Zvednout. Teda kolik tohle musí vážit. A good lumberjack is quite hardworking and honest. Jo, hlavně silný, jak to tak vypadá. Dobrá. Jenomže pokud to budeme dělat takhle, tak se fakt jako natřeme. A hlavně to bude trvat strašně dlouho. Takže existuje jiná metoda, jak získat víc dřeva jednodušší, méně pracnou metodou. A to je to dřevo si prostě koupit. Ale bude nás to stát nějaký peníze. Kdybychom neměli prachy, tak bude asi lepší tady strávit nějakou dobu a pracovat na pile. Takhle bychom měli mít možnost prostě a jednoduše si dřevo objednat. If you're one of the Jarl's men, you'll get your lumber. Angus Mill pays its debts. Počkej, Jarlových lidí, co tím myslíš jako? Sorry, I thought Skald the Elder sent you. We've got an order to fill and he's not known for patience. Look, if you're heading towards Dawnstar anytime soon, can you give the Jarl this note? Let him know he'll get his lumber. Vypadá jako nějaký další zapomenutý kvestík, no jdu na to. Thanks. Super. Tak a teďka to dřevo. Doing some building, huh? We can deliver it wherever you need. 20 kusů za 200 zlatých. Můžeme se zeptat, jestli to můžeme nasekat? I can't just give away good timber. No,
Doing some building, huh? We can deliver it wherever you need. I'll have them hauled over right away. Ale 20 nám nebude stačit. Doing some building, huh? Je škoda, že to nemůžeme kupovat třeba po stovkách, jo? To by bylo lepší. Víc dřeva potřebuju. Prostě spoustu dřeva. No tak, nežváň a prodávej. Tak, to by prozatím snad mohlo stačit, jo? Když tak se ještě stavíme. Ale myslím, že jako dobrý kšeft. Co jsme tu teda získali? Nějakou zprávu, že jo? Pro toho Skalda. Kde pak to tady máme? Já se na to potřebuji podívat. Mě zajímá, co to vlastně nesem. Jarle Skalde starší. Angina Pila dodá všechno dřevo v souladu s tvými pokyny. Doufám, že tím vyřešíme všechny nezaplacené daně, které po sobě zanechal můj otec. Ale. Odmítám ale poslat své dělníky, aby vstoupili k bouřním hávům. Můžeš dostat dřevo nebo dělníky, oboje nedostaneš. Airi, majitelka Anginy Pily. Vlastně se nám to docela hodí, že se vrátíme do Jitřenky, protože právě tam bychom mohli najít kováře a koupit nějaký další železo na hřebíky. Bohužel už se nám zase stmívá. Tak to vypadá, že budeme opět stavět náš dům v noci, ale co se dá dělat? Pojďme nejprve za Skaldem a teprve potom půjdeme na nákupy. I've been in charge of Dawnstar. What's this? Oh, that's right, the timbers from Angus Mill. I swear, that Airy and her men would make fine storm cloak recruits. Pity we can't spare the lumber to conscript them. Here, take this. For your time and all that. 700 pade, to je hodně. Za to si pořídíme spoustu dřeva. Tak. To je, pokud se nepletu, náš Huskarl, neboli prostě ochránce, který nám byl přidělený potom, co jsme se stali Zemanem. Možná by nebylo špatný, kdybychom právě jeho ustanovili jako správcem toho našeho domu. Ačkoliv je pravda, že ještě žádný nemáme, jo? Ale necháme ho, ať jde s náma. Good. My place is by your side, Thane. Jenom doufám, že ho nikdo cestou nezabije. What is it, Thane? Ale to snad ne. As my Thane, I'm sworn to your service. I'll guard you and all you own with my life. Můj majetek, no, hlavně ten. The Jarl has recognized you as a person of great importance in the Hold. A hero. The title of Thane is an honor, a gift for your service. Guards will know to look the other way if you tell them who you are. Lead on then. Tak pojď. Pojďme tady vyhledat kováře. Doufejme, že to nebude tak těžký. Jitřenka je sice jenom jakoby menší městečko, jo.
ale přece jenom z těch 4 menších městeček bych řekl, že asi největší. Rozhodně větší než Ledohrad, jo? to je každá. Ale snad jediná vesnice, která by mohla konkurovat do velikosti, je Far Crack. Ale myslím si, že ani ten není tak velký. Tady je kovář, ještě venku, to je dobře. Ne, scháním hřebíky. Tak, co bychom mohli na naši stavbu potřebovat? Oni toho mají, koukám, hodně, takže možná by stalo za to pořídit si hodně věcí. Rozhodně potřebuju železo, jo? To bude jasný. To bude základ. Pak tady je Adular, Malachit, no já nevím. Já si to vezmu a uvidíme. Vezmu si i ten Adular, nakonec jako nosnost máme úžasnou, jo. Naše hrdinka unese skoro 700 kilo, to úžasný. Rtuť, no nevím, jestli zrovna tohle na stavbu, ale ocel podle mě jo, to se bude hodit. A já si asi koupím i tu rtuť, jo, pro jistotu, abychom se sem nemuseli tolikrát vracet. Pak tady je hodně kůže, tak kůže je sice těžká, ale já ji beru. Kožený proužky, to nevím jestli, ale možná se to bude hodit. Beru je taky, korundový ingoty, jo, to určitě. No, ingoty trpasličího kovu, ale jo, nějaký si vezmu. A ebenitový, no to myslím na stavbu ne. Ale tak jenom pár, jo, jenom fakt pár. Kdyby náhodou to na něco bylo potřeba, ale myslím si, že nebude. Tak, to bychom měli a takhle. V týpky ručce stálo, že ještě je možný u nějakých obchodníků koupit, co to bylo, seno a sklo a tak dále. Tak pojďme se podívat, jestli tady najdeme nějaký obchod. Potřebujeme nějaký krám, ne, tohle bude alchymista, že jo, ne, to asi ne. Je to nějaký normální obchod s normálním zbožím. Doufám, že tady něco takového mají. Jinak bychom museli kvůli tomu zajít do nějakého města. Možná tohle, tohle je docela velká budova, to by mohla sloužit jako obchod. Aha. To jsou kasárna, tak sorry. Tak to ne, a tady už máme hospodu. To taky nebude to pravý. Tak to vypadá, že tady žádný normální jakoby obchod prostě nemají, ale nevadí. Vrátíme se teďka k našemu domu. Tak. No, dobře se dívej, kámo. Tohle budeš spravovat. Ty schody. Ne, tak pojďme se podívat, co dalšího můžeme postavit. Nosnou konstrukci. 6 dřeva, toho máme teďka spousty, a 10 hřebíků, to taky nebude problém. Tak. To máme, no ne. Už to začíná růst. Výborně, výborně. Jedeme dál. Zdi domu. Jenom 2 dřeva, 8 hřebíků a 4 jíly. Žádný problém pro naše zásoby. Tak, zase se podívám, jak to vypadá, no ne. Mám radost, už nám to roste, už můžeme chodit dovnitř, dívat se ven. Ne, to ne, to nejsou okna, nebo možná jo, ale prostě není možný přesně vidět. No, pěkně, ale pořád tam prší, jako jo, bylo by to střechu. Podlaha domu. 4 kameny, ale mě by víc zajímala střešní konstrukce. 6 nařezaných dřev, žádný problém. Tak, máme střešní konstrukci, paráda, super. Tak a teď střecha. 10 hřebíků a nařezaný dřevo, jenom jedno, jo, teda. No. Přátelé, máme střechu. Výborně.
teď co tady pořád máme nějakou podivnou hliněno-kamennou podlahu. Ale to se brzo spraví. Podlaha domu, 4 kameny. Tak, a teď už to chce něco, na co nemáme suroviny. Na dveře potřebujeme 2 hřebíky, to není problém. Ale potřebujeme taky 2 panty, 1 zámek a nějaký jedny železný součástky. Tak, už budu muset tady ke kovadlině a musíme to tady najít. Což teda potrvá, jo, protože tady to je fakt strašně moc. Říkám si, jestli to nejde nějak jakoby... Ne, tohle jsou jenom šperky. A tohle, to je to ostatní. Dobra. To moc nepomůže. Tak, kde pak to tu máme? Hřebíky to nepotřebujeme. Kuženou přilbu ne. No tak. Horskou přilbu taky ne. Ocelový ne. Pant, tady. Vyrábí se jenom po 2, to je škoda. Tak vyrobíme si i na nějaký další dveře. Ale ještě, aby mi taky zbylo na ten zámek a na ty součástky. Protože my toho železa zase tolik nemáme. Tak, to by prozatím mohlo stačit. Tu máme dál nějaký skleněný věcičky, ocelový věcičky, trpaslíčí věcičky, tady zámek. Železný ingot a 1 korundový ingot. Jo, tak to není špatný. Suroviny na to máme, tak těch zámků opět vyrobím trošku víc. Tak, to stačí. A co dál? Železné součástky. 1 železný ingot. No tak to využiju a vyrobím z toho zbytné, počkat, mečné. Tady. Součástky. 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 Jak to skáče. A součástky. Výborně. A jsme bez železa. Ale to nevadí. Protože si můžeme konečně postavit dveře. No a je to. Tak, přátelé. Náš dům je hotový. Pojďme dovnitř. Oh. To úžasný, co? Tak, teďka bychom měli snad mít možnost ustavit to správcem našeho domu. I'd be honored to be your steward. You've built a fine steading here. No, to jo. Je to úžasný. Prázdný dům. Můžeme ho požádat, aby nám koupil nějaký další materiály, což je fajn, protože pak nemusíme pracně schánět na pile, nebo je dokonce sami těžit. Můžeme taky mu říct a zaplatit, aby nám přímo sehnal nějaký vylepšení domu, takže to nám ušetří práci. No a taky nějaký to vybavení pro interiér. Of course. What are we running short of? Jo, dřevo, kámen, jíl, ta cena dřeva je dokonce stejná jako na pile, takže se to fakt jako vyplatí. Akorát ten kámen a jíl je možný samostatně těžit, ale zase díky tomuhle to urychlíme, navíc ta cena, jako to je málo, jo, to je skoro zadarmo. Takže trošku kamene. Certainly. I'll have it delivered to the chest near your workbenches. Is there anything else you need? Vypíš. Trošku jílu. Certainly. I'll have it. Is there anything else you need? No, jedno dřevo. I'll see to it at once. Is there anything else you need? A to prozatím stačí. All tak, right. Takhle vypadá teda náš dům, jo? To není to žádná sláva, ale už sem nebude pršet. A jakmile postavíme dům, tak se tady objeví truhla. Kam můžeme ukládat naše věci? Momentálně je prázdná, takže jako nemá to cenu. Ale taky se tu objeví tenhle ten stolek. A ten slouží na výrobu interiéru domu. Můžeme se na to podívat. Můžeme si postavit komodu ze dřeva a součástek hřebíku, ohniště, aby tady bylo teplo, za kámen, police na stěnu, rohovou polici, stolek,
stůl se židlema, držáky na svícny, ale na to potřebujeme kozí rohy. To nemáme. Chtělo by to buď kozu zabít a najít, nebo to někde koupit. Další držáky, postel, ale na to potřebujeme ještě taky slám. To nemám. Pak sudy, police s vitrínou a vysící držák. No. A nebo to prostě mu nařídíme, aby to koupil. Honor to you, my thane. Of course. What room would you like me to furnish? No, to je otázka. Very good. I'll make all the arrangements. Tak. A teďka se to tady začne postupně objevovat, ale nebude to hned, ono mu to jakoby chvilku potrvá, jo? Nicméně, pořád máme možnost něco postavit a tím pádem to trošku urychlit, ale ty peníze už se nám asi nevrátí. Necháme ho teda pracovat na vylepšení tohodle a pojďme opět ven. Tady venku sněží, je tu zima. Ale především tady můžeme stavět nějaký další věci. Když už máme náš malej dům, tak můžeme postavit i nějaký další věci tady po okolí. Konkrétně je to brousek na vylepšování zbraní, což je jednoduchý, jeden kámen, jedno dřevo, železní součástky, to si vezmu hnedka, tam není co řešit. Pak můžeme postavit mlýn, to je poněkud speciální věc, to zatím necháme bejt. Stáj taky, zahradu taky, ale zajímala by mě slévárna a zbrojířův pong. Slévárnu už známe, to prostě na výrobu cihliček, že jo. A zbrojířův pong taky, to je na vylepšování zbroje. Háček je v tom, že já na to nemám železní ingoty. Měl bych jíl, kámen, součástky, všechno, ale mám strašně málo železa. Takže využijeme toho, že on nám zatím tam vylepšuje interiér našeho domečku a vyrazíme někam schánět železní cihličky. A nejlepší by to asi bylo v nějakým velkém městě. Tak, co takhle do samoty? Máme tu samotu. Tak pojďme najít nějakého toho kováře, ten tady určitě bude a koukám, tady mají krám. Možná by stálo za to se tam podívat, protože bychom tam možná mohli koupit to sklo a slámu a možná i nějaký další věci. Pojďme to zkusit. Hej, jo, tady, obchodník. Tak, ty poklady ukáž, buben, no to ne, čbánek, no na to zapomeň. Kozí rohy, jo, ty se nám budou do budoucna hodit, takže já si je vezmu. Nějaký kožešiny, lepka, mísa, ne. Sláma a sklo, ano. Trošku si pořídíme, tolik možná ne, řekněme takových 15 kousků. Totéž sláma. Ruda, šperháky, želičky, ne, nic takového. Tak, ale mohli bychom tady taky něco prodat. Nakradli jsme spoustu věcí. Tak ať se jich taky zbavíme. Ať nám zbytečně nepřekážejí v inventáři. Protože to by bylo opravdu zbytečný. Pláč se s tím vším. Akorát si říkám, že možná by stálo za to si tyhle ty šperky nechat, protože bychom ji pak mohli očarovat a díky tomu se prostě vylepšit v očarování. Takže radši jo, tyhle ty náhrdelníky a prsteny si nechám. Ještě tady určitě budu mít nějaký knížky na prodej. No, což o to, knížek tady mám fakt hodně. Prodáme tuhle tu sérii skuteční barenzie, to už nemá cenu. Tak, stavitelská příručka, jo, ta taky může jít pryč, proč jako ne.
Pak tady máme nějaký další kradení knihy, velká válka a tak dále. No, výborně. Tak a teďka pojďme hledat kováře. Kovář tady v samotě vždycky vyráběl zbroje a zbraně pro legii. Nicméně teďka už tady legie nebydlí, což je dobře, ale vypadá to, že kováře tady máme pořád. Dokonce bych řekl, že je to ten samej takovej plešatý dědula. To je divný, že ho nevyrazili za to, že dřív pracoval pro legii. May the gods watch over your battles, friend. These days, most of what I make is for folk like you. There's still imperial camps to be cleaned up, as you know. And that takes arms and armor. Return anytime you need arms for armor. Yeah. When the Stormcloaks took Solid, looking to protect yourself or deal some damage. Tak, ukaž, co máš. Potřebujeme malachit, to asi ani ne, ale železný ingot, těch má hodně, to je výborný. Beru i ty ocelový. Korundový bohužel nemá. Ale vezmu ještě nějaký adulár a ten malachit taky. Třeba se bude hodit. No, výborně. Teďka bychom se teda mohli vrátit k tomu našemu domečku a pokračovat ve stavbě. Postavit tu slévárnu a tak dále. No, ale taky bychom si mohli ukázat, jak to vypadá, když si chceme pořídit pozemek pro ty další dva domy. Já je pak budu stavět víceméně za kamerou, protože to stavení je dost jako stejný. Ale rozhodně si můžeme ukázat, jaký to je, tím spíš, že ty državy, Falkret i Mortal, dřív byly pod správou Legie. Když se to teda změnilo, tak tam budou noví lidi, takže by to možná stalo za to zjistit, jak se tam teďka lidem daří. Tady se teda zrovna moc dobře nedaří. Noc, tma, dešť. Počíme rychle za Jarlem. Dřív to tady měl na starosti takový mladý floutek, který kooperoval s různýma pobudama a zločincema z okolí. Takže řekl by, že ať už tady vládne kdokoliv, tak horší než ten mladěch to být snad nemůže. To je tenhle ten? Co jo? Well, for one thing. I won't empty Falkreath's coffers to buy myself fine clothes and expensive mead. For another, I won't get mixed up with criminals and other sorts who take advantage of the honest folk for profit. I might be old, but I haven't forgotten that a Jarl's first duty is to look after his people. Zní to, že bys něj mohl být dobrý Jarl. You think some emperor sitting on a gilded throne in Cyrodiil is gonna know what's best for Skyrim? The Imperial City's so far from here, might as well be on one of the moons. Yet the Empire thinks it can tell us what to do and how to live. I'm no man's fool. I know Ulfric Stormcloak's selfish and power-hungry, but he's the devil I know. Does that put it plain enough for you? Protože se tady obměnilo vlastně vedení, tak my už nemáme tu funkci Jarlova Zemana, jo, musíme si prostě o ní opět zažádat. Nicméně, pokud jsme tu funkci už měli v minulosti, tak to nebude žádný problém, jo, bude to vlastně hnedka. There is room in my court for a new thane. It's an honorary title mainly,
but there are a few perks someone like you could make use of. However, I could only grant the title to someone who is known throughout my hold. You help my people, and I'll make you my thane. On your way, then. No, tak to bychom už měli. Then by my right as Jarl, I name you Thane of Falkreath. Congratulations. I grant you a personal housecarl, and this weapon from my armory to serve as your badge of office. I'll also notify my guards of your new title. Wouldn't want them to think you're part of the common rabble now. No, tu zbraň si mohl klidně nechat. Mind what you say. Vím dobře, jaký to jsou šmejdy, teda vzhledem k tomu, co běžně už používáme my. Ale překvapuje mě, že tam nebyla možnost koupit si ten pozemek. To znamená, že to tady má na starosti někdo jiný. A nebo to znamená, že se nám to baglo, no to by nebylo dobrý. Ale tady je očarovací stůl, mohli bychom to hnedka využít. A tady. Takže tahle babka má teďka na starosti správu pozemků. I should think so. I'm well used to taking care of a house and the folk living in it. Taking care of the entire hold is another matter entirely. It would be a big enough job without the war on and the dragons about. I just hope I can do right by the good folk who are looking to us to see to their needs. Mám pocit, že dřív tady snad dělala jenom nějakou uklízečku nebo tak něco. Comes down to trust, I expect. After Dengir gave up his seat to his nephew, he didn't trust anyone. Everywhere he looks, he sees assassins, spies and plots against him. I'm the only one he confides in. So when he was made Jarl again, he didn't wait a moment to name me his steward. He said I was the only choice. No jo, časy jsou zlý. Tak, co takhle ten dům? There's no house available, but I could sell you a fine piece of land where you could build your own house. Jasně. You won't regret it. Here's the title to your steading. Follow the road, east from Falkreath, then north at the crossroads. Turn left, just past Pinewatch. Uborové hlásky vlevo. Don't judge Dengir too harshly. Dobře, dobře. Tak se na to podíváme, na ten lísteček. Dengir ze Stuhnu, Jarl města Falkreath, osobně jménem Freya, jeho věrný přítel, věnuje výhledové sídlo na jižním pobřeží řeky Linalta, východně od Falkreathu. Potvrzeno správcem Tekla, sloužícím Jarlovi, Dengir ze Stuhnu. 22. mrazivec, rok 202. Výborně. A máme další pozemek. Tady je ten očarovací aparát, ale já to nechám na jindy. Teďka se budeme věnovat opravdu jenom těm našim domům. Ten Jarl říkal, že jsme dostali nějakého osobního strážce. Problém je v tom, že já tady nikoho takového nevidím. Což mě jako překvapuje. To je tahle Redguardka. I am your sword and your shield. Tak jo, bereme tě. Lead on, Thane. My blade is always yours to command. Super. Taková beduínka, ta to určitě bude umět se šavlema. Normálně bych asi využil to, že jsme ve městě a podíval se opět ke kovářovi a nakoupil nějaký další železo. A zrovna teďka je tu tma, tak uděláme to tak, že půjdeme se rovnou podívat na ten náš pozemek. Je to tady. Tady je borová hláska, takže to je taky nejblíž, pojďme tam. My máme borovou hlásku, kde dřív pobývali banditi. Než jsme je vypráskali. Kořen Jirgu. Taková vzácná rostlinka.
Tak, a někde tady to máme. Jako jo, ta denní doba počasí není zrovna nejlepší, ale věřím tomu, že ve dne tady odsaď musí být naprosto parádní výhled na krajinu. Tady všude okolo jsou lesy plný vysoký zvěře a tamhle před námi by měla být ta Ilina, ta řeka, jasně. A tamhle dole je taky nějaký oltář, asi na nějakou černou magii, no tak to už není tak úplně jaksi vhodný místečko, který by nám mělo zkrášlovat okolí domu, ale kam to běžela ta naše ochránkyně? No, to je jedno, tady je, jasně. Počkat, tady jsou blátokraby. No tak, bojuj. Výborně. To se umí ohánět. Pěkný šable. No, akorát si teďka říkám, že já vlastně nebudu moci ustanovit jí správcem našeho domu, dokud ten dům nebude stát. To znamená, že tamhle je další. Honem, běž na něj. No tak, nebo ho mám picnout? Tak jo. To znamená, že já budu muset splnit aspoň ty úvodní jakoby úkoly, které tady máme, a ten dům postavit alespoň do té podoby, v jaký ho máme předtím. Nedá se nic dělat. Takže malej domek. A pojďme stavět. Tentokrát to vezmeme rychlejc, protože ten vzhled toho domu je pořád stejný, jo. Zdi. Podlaha. Konstrukce střechy. Samotná střecha. A dveře. Na to potřebujeme ten zámek. Jasně. No a pak tu máme nějaký další věci, které můžeme postavit okolo domu, ale na to se podíváme až v nějaký další epizodě. Protože především v této epizodě a asi i v té další se budu věnovat stavbě toho našeho prvního domu. Tak, ale máme tady teda postavený náš jakoby druhý dům a pošleme sem tady Ráju, aby to tady pohlídala jako správce. I'd be honored to be your steward. You've built a fine studding here. No, však jsem ho teďka postavil. A rovnou to využijem a necháme ji tady podobně jako u toho prvního správce, aby to trošku jako zvelebila, aby koupila nějaký nábytek a tak dále. Of course. What room would you like me to furnish? No, samozřejmě do toho hlavního pokoje, tedy do toho domu. I'll make all the arrangements. No a mezi tím to bude tak nějak fungovat a probíhat. Postupně se to bude doplňovat, to vybavení. A my se můžeme přesunout na místo, kde můžeme získat poslední pozemek, a to je Mortál. Bažina. Tak, máme den, což je super. Viditelnost parádní. Smrad z bažiny typicky značnej. Tady to prostě ani nijak nejde. A pojďme za Jarlem. Ale ta selka, nebo co to je, tady dělá Jarla? You're someone who can get things done. I like that. Možná by si měla pořídit trošku lepší ohos. We've got all the miners we need, so I hope you're not here looking for work. There is room in my court for a new thane. It's an honorary title mainly, but there are a few perks someone like you could make use of. However, I could only grant the title to someone who is known throughout my hold. You help my people and I'll make you my thane. To je přesně můj případ. Však jsme tady známí, že jo? Good luck. Then by my right is Jarl. I name you Thane of Hjalmarch. Congratulations. I grant you a personal housecarl, and this weapon from my armory to serve as your badge of office. I'll also notify my guards of your new title. Wouldn't want them to think you're part of the common rabble now.
take my leave then. Tak, super. No a kdo nám teda tady umožní koupit si dům? Bude to tenhle ten? Jo, bude to tenhle ten, dobrá trefa. No, I'm afraid not. But there is land, if you want to buy it. Excellent. Then I grant you a title to the land. Teda čekal bych, že tady v Bažíně ten pozemek nebude tak drahý. Until next time. Ale ono je to všude stejný. No jo. Tak ještě se podíváme, jestli tu je někdo další, jakoby novej, neznámej. Ale vypadá to, že snad ani ne, možná nahoře. Nikdo. Tak a tohle bude náš nový strážce, Valdimar. Čau Valdimare, pojď se mnou. Excellent. Lead on, Thane. Mimochodem přijde mi divný, že jsme nedostali žádný ten průvodní lísteček o tom, že vlastníme nový pozemek. Bude se nějaký bug nebo co, doufám, že to nebude vadit. Nikdo. Na obloze žádný drak. To je dobrá zpráva. Tak, tady to máme. Usedlost Windstad. Je to vlastně na pomezí Mortalu a Jitřenky. V blízkosti Bažiny, ale dokonce i v blízkosti Samoty. Takže možná, že za jasného počasí bude vidět Samota, Samotský hrad. Pojďme tam, nejblíž to bude asi odsaď. Máme pořád ještě den, i když počasí jako žádná extra sláva, jo. Pomlhá a tak. Zataženo. Ale tak to je normální. To je ve Skyrimu prostě běžný počasí. Tady to máme. Tenhle ten plácek je prostě náš. Aha. A za chvíličku tady bude stát další dům. No. Jo, tamhle je Samota. A tady je moře. A tady na druhé straně je Bažina. Z toho domu ve Falkretu by byla naprosto parádní lovecká chata. Jo, to je, lesy tam jsou a tak dále, zvířata. Ale tady to by možná byl takový dobrý místo jako pro rodinu, protože je to daleko jakoby od světa. Zároveň je tady docela příroda, jo. Voda tady je, smrádek z Bažiny, takže by se tady možná líbilo našemu manželovi orkovi. No a z toho prvního domu bychom mohli udělat něco jako takovou jakoby dílnu, takovou naši pracovnu. To by se podle mě hodilo. Tak, ale teďka teda pojďme se věnovat výstavbě tohohle domu, abychom tady mohli učinit tohohle týpka správcem. Základy. Zdi, jíl a tak dále, podlaha, střecha, jde to rychle, počkat, aha, nám chybí hřebíky, no nevadí, máme tady kovárnu, nebo teda spíš kovadlinu, takže nebude problém si nějaký hřebíky vyrobit a budeme jich určitě potřebovat fakt hodně, takže jako nebudu se držet zpátky, prostě využijeme toho, že ty železní ingoty máme. A když už jsme tady, tak by to možná chtělo i nějaký další věci, jako jsou třeba tyhle ty železné součástky. Ty taky budeme určitě potřebovat velice brzo. A možná by nebylo od věci si pořídit nějaký ten zámek. Protože bez zámku nejsou dveře.
Tak, máme to všechno. Zbývá jenom dokončit stavbu. No a je to. A je to tu. Ha, výborně. Máme tady další parádní dům. What do you need, Thane? I'd be honored to be your steward. You've built a fine steading here. No a hnedka si to tam necháme trošku vytunit. Of course. What room would you like me to furnish? Very good. I'll make all the arrangements. Výborně. Je to super. Tak a myslím si, že bychom... Počkat, ještě jsem se nedíval tady do truhly. Jo, tady jsou nějaké věcičky, ty se nám budou hodit. Při stavbě. No. Necháme ho pracovat a my se vrátíme do našeho prvního domu. Protože právě ten se budu snažit vytáhnout na vlastně nejlepší úroveň, aby byl co největší. A to teďka přednostně. Jinak, co se týče těch ostatních domů, tak... No, ukážeme si to tady. Co je vlastně dalšího potřeba postavit. My jsme v té knižce četli o tom, že je možný vyrábět určitý místnosti a vybírat ze tří. Že na každý dům můžou být navázány tři speciálně zaměřené místnosti. Ale nejprve je potřeba postavit velký dům, který je vlastně pořád stejný, podobně jako tenhle ten malej. To znamená, že já rozhodně nebudu stavět před kamerou tři velký domy, ale jenom tenhle ten jeden. Ty ostatní si postavím až za kamerou. Kromě toho, ke každému domu je možný tady venku postavit nějaký další věci, jako je třeba právě ten kovářský bong. Někde tamhle, který jsme postavili, jo, tamhle ten brousek. A pak třeba i slévárna a další. Takže začneme právě tím, co je prostě typický pro všechny tři domy. Je to právě tahleta slévárna. Dále zbrojířův pong. To taky dobře známe. A pak tu máme nějaký... na první pohled asi neznámý věcičky, nebo teda takhle, jo. Když se podíváte na název, tak jako máte jasno. Ale normálně jsme to ještě nikde neviděli tak, že by bylo možné to postavit. Máme tu stáje. Stáje běžně potkáváme jedině u velkých měst, kde tam jsou ustajní koně. A my můžeme díky tomuhle mít takovou stáj i tady u nás doma. Můžeme tam potom mít koně. Takže vlastně je to paráda, pokud se chceme projet na koni. Potřebujeme na to tři dřeva, což je pohodička, a pět hřebíků. Hnedka to postavím. Pak tu máme zahradu. Tu běžně jsme snad ani nikde jako neviděli. Snad jedině u některých domů máme jakoby takovou automatickou zahrádku, že tam roste pár rostlin, ale tady ta zahrada funguje trošku jinak. Tady to funguje na principu, že musíte nejprve něco zasadit a teprve potom vám něco vyroste. Ukážeme si, jak to funguje. A pak tu máme ještě zvířecí hradu, to je taky vlastně jedinečný typ věci. Protože právě do té zvířecí ohrady tady můžeme nakoupit nějaký zvířata, které se tam po okolí budou vyskytovat. Třeba slepice, které nám tam budou snášet vajíčka. No, ta poslední věc, ta už je naprosto jedinečná pro tenhle ten typ domu na tomhletom pozemku. Takže tomu se budeme věnovat až asi příště, ale podíváme se, co jsme teďka vlastně postavili. Tady máme tyhle ty věcičky na výrobu a úpravu předmětů. Slévárna, brousek, bong, paráda, všechno známe. Tady máme tu zahrádku. Je tu několik jamek, do kterých můžeme zasadit některé rostliny, které máme v inventáři jakoby nasbíraný, jako přísady. No a oni po nějaký době prostě vyrostou. Samozřejmě není možný tam dát všechno, jo. Třeba tam nemůžete zasadit nějaký ostatky ze zvířat, jo. To prostě nejde. Ale rostliny tam můžete dát skoro všechny. Snad si říkám, že s výjimkou kořeny nirgu, o tom víme, že je to velice vzácná rostlina, která se nedá normálním způsobem vypěstovat.
tak takovou možnost ho tady zasadit ani nemáme. Já si tam hodím třeba tenhle ten rulík. Tak, hromádka se zvětšila a po nějaký době nám z toho vyrůstou rulíky. Tady vedle si zasadím smrtničku. Na výrobu jedu. Tak, co tu máme dál? Máme tady spoustu nějakých hordiček. Ale já si tady zasadím dračí jazyk. Tady hodíme třeba... Můžeme taky zasazit houby, jo? Není to jenom bylina, ale můžeme třeba i houby. Nebo tady tenhle ten psí kořen. Divný, že tady můžeme zasadit i rostliny, které normálně rostou jenom v jeskyních třeba. Tak, máme to všechno. Zahrali jsme si na zahradníka a uvidíme, co nám z toho vyroste. Teda, ale když vidím to podnebí, jo, vataženo, sníh, no nevím. Tady máme ty stáje, zatím tam ale není žádný kůň, toho musíme koupit zvlášť. Pak tady máme špalek na štípání dřeva na výrobu šípů a tady máme ohrádku pro naše zvířata, ale momentálně tady žádný zvířata nejsou. Akorát tady máme tenhle ten koželužský rám na výrobu kožených proužků z kůže. Tak. A podíváme se, jak to vypadá uvnitř. Jestli nám to tam ten náš majordomus už začal vylepšovat. No teda člověče, to myslíš vážně? I am your sword and your shield. Dělá srandu. Certainly. What did you have in mind? Já čekal, že to tady už bude vypadat úplně jinak, jako jo, že to tady bude prostě normálně vytuněný, postel, židle, stoly, a on vůbec nic nedělá. Tak si říkám, jak je to možný. No, v každém případě můžeme si tady u něj teďka koupit nějaký další věci, které vlastně vylepší to, co jsme právě postavili venku. Můžeme mít dostavník, to znamená, že můžeme odsaď pomocí dostavníku cestovat na jakýkoliv význačný místo, jako jsou města nebo větší vesnice. Je to užitečný, protože díky tomu je možný cestovat i na místa, který hráč ještě nemá objevený, ale pro nás je to zbytečný, protože my už máme objevený celý svět, takže můžeme použít rychlé cestování a to je samozřejmě lepší. Certainly. What did you have in mind? Dále si můžeme pořídit barda, přímo našeho osobního, který nám tady bude zpívat a hrát. I když říkám si, že máme zatím jenom malinký domeček, jo, tak abychom se sem taky vešli, ale dobře, já si ho pořídím. It would be pleasant to have some music in the house. I'll make some inquiries about retaining the services of a bard. Certainly. What did you have in mind? Dále si můžeme pořídit do stájí koně. Ah, good. There's one I've had my eye on. I'll see if it's still for sale. Certainly. What did you have in mind? No, a do naší ohrady pro zvířata můžeme koupit krávu a slepice.
I'll see to it at once. Certainly. What did you have in mind? Mimochodem, těch slepic je možný pořídit si víc, jo, nejenom jednu. I'll see to it at once. Certainly. What did you have in mind? I'll see to it at once. Certainly. What did you have in mind? I'll keep an eye out for a good cow to purchase. Tak, to bychom měli. Ale nechápu jednu věc, jak je možný, že tady zatím nic nevylepšil? Že tu nemáme žádný nábytek? You know Bellator's shop in Whiterun? That'd be a good place to start. He carries all sorts of things like that. No, to je sice hezká rada, ale my to už máme. Sklo i seno. No, tak já jsem tohle to teda nečekal, já jsem předpokládal, že tady už to bude vytuněný, že bude moct v pohodě pokračovat ve stavbě většího domu, což teda jako můžem, ale zatím tady nemáme ani postel, jak je to možný. Leda bychom si teda sami postavili, ale zase se mě nechce utrácet ty suroviny, protože my už jsme mu zaplatili, aby to tady vylepšil. No nic, vrátíme se zatím ven. Tak, tady máme ten dostavník, což je výborný. Where do you want to go? Můžeme vyrazit na spoustu různých míst. Všechny velké města, i ty menší, a taky různé vesničky. Čurův kámen, kamenní vrchy, to snad ani není žádná vesnice. No, to je jedno, prostě možností je opravdu spousta. Tady máme našeho koně. Je to borec. A jmenuje se tohoto koně vlastní Freja. Podivné jméno. Tady bychom měli mít slepice a krávu. Slepice nám budou dávat vajíčka. Ale co nám bude dávat kráva? No, jako jo, měla by dávat asi mléko. Ale pokud se nepletu, tak ono to jaksi nefunguje. Takže bychom jí podojili, jo? To znamená, že ta kráva tady víceméně bude asi jenom jakoby na okrasu. Nebo bychom ji mohli zabít a vzít si její kožišinu, kůži a maso. Ale to ne, to by bylo moc brutální, to ji neudělám. No, budeme doufat, že se to nějak zlepší, co se interiéru domu týče. Parádka zatím nic, ale na to je brzo. A pustíme se do návrhu velkého domu. V tom malém domku a vlastně i potom kdekoliv jinde můžeme taky odstranit ten pong na výrobu nábytku. To se ale hodí jedině v případě, že už ten nábytek máme vybavený jakoby všechen, jo. Teďka by to bylo fakt hloupý to odstranit. Takže hlavní síň. Dáme se do toho. Máme to tady vyměření, bude to teda opravdu mega, překáží nám tam nějaký kmen, ale to se odstraní. Bude to fakt velký. Jo. Tohle je zatím jenom takový malý domeček, jo? Jako nic moc. Jako pro jednoho dobrý, ale jinak. Ovšem, teďka už to bude stát za to. Tak, nejprve musíme začít dveřma, který jakoby propojí ten první domeček s tím velkým domem. Základy, 30 kamene, teda, je to hodně, jo, je to hodně. Podlaha, 6 kamene, tak to není takový problém. Nosná konstrukce, 16 dřeva a 20 hřebíků, teda. To je materiál. Podpěry prvního patra. Jo, tady budeme mít i patro. Se na to podívat, jak to vlastně bude vypadat. Zatím tady máme jenom část. Dobrý, co? Aha. Jo, to bude pořádný bejvák. No. Výborný. Fakt super. Můžeme skočit na naši střechu. Ale nic tu není.
pojďme pokračovat. Zdí přízemí, teda to je hřebíku, to je strašný. Střešní konstrukce. No, a na zdi patra už mi chybí jíl. Tak, ale myslím, že nějaký jíl máme tady uvnitř. Jo, takže to nebude těžký. Jenom prostě doplníme zásoby. A vezmu i ten kámen, který tady máme koupený. Tak, potřebujeme střechu a na to už nám chybí hřebíky. Teda je to možný. Budu muset vyrobit další hřebíky. Úplně neskutečně rychle utíkaj. A ještě můžeme postavit sklep, ten ale vyžaduje 50 kamene. To je přímo neskutečný. No, to nemám. A nicméně, na každém pozemku by mělo být naleziště, nekonečný naleziště jílu a nekonečný naleziště kamene. Jenomže to, než to tady najdu, bude asi lepší skočit dovnitř a prostě si to nechat koupit. A víc, co už můžeme podívat, jak to tam vypadá, no tady je to pořád příšerný. Ale tady už máme barda. Výborně. The bard that you asked your steward to hire. I hope my music will be pleasing to you. No, to taky doufám. Tak prozatím zahraj něco jako spíš na nástroj. Certainly. I am trained in the three traditional bardic instruments: lute, drum and flute. Which would you prefer? Tak loutna, pochopitelně. The most elegant of instruments. The pinnacle of the bardic art. No tak, koukej hrát. To, co ti platím. Jo. Tady dole potom bude ten sklep, ale ještě ho tu nemáme. Já teďka potřebuji najít na toho našeho majordoma, ale... A ček je v tom, že já ho tady nikde nevidím. Tady je, tady se schovává. Honor to see you again, my thane. Vybavení do domu, no, to bych teda chtěl. Of course. What room would you like me to furnish? Všechny. Very good. I'll make all the arrangements. Jo, to vidím. Vidím, jak zařizuješ ten první pokoj. Of course. What are we running short of? Potřebujeme kámen, hodně kamene. Certainly. I'll have it delivered to the chest near. Nežváň, potřebuji víc kamene. Certainly. Is there anything else you need? Ještě víc kamene. Certainly. Is there anything else you need? Certainly. Is there anything else you need? Taky nějaký další dřevo? I'll see to. To se nikdy neztratí. I'll see to it at once. Is there anything else you need? I'll see to. Is there anything else you need? I'll see to. Is there anything else you need? Certainly. Is there anything else you need? Tak, to by mohlo stačit. Hlavně už koukej něco dělat. To je příšerný, jo? My máme barda, ale nemáme tady žádný nábytek. Budeme pokračovat ve vylepšování tohohle našeho domu. Hodíme tam, jo počkat, já si to musím vzít z té truhly. 100 kamene, ne, to je trošku moc, to si brát nebudu. Jenom takových 30. Tak. A máme tenhle ten dům komplet. Úplně, úplně super kompletní. Ještě tam teda uvnitř nic není, to je škoda, ale podívejte se na to, jak je to obrovský najednou, to je úžasný. Tam by se vešla celá rodina už.
A to ten dům teďka můžeme ještě rozšířit o 3 další věci. V jedné straně, vzadu a tady odsaď. No. Mimochodem, tenhle ten velký dům v této podobě se sklepem a tím vším nábytkem a tak dále je úplně stejný, ať už jsme na jakýmkoliv pozemku. To znamená, sami jste viděli, že stavba tohohle velkého domu chvilku zabere, protože těch surovin je potřeba daleko víc než na ten malej. A to znamená, že tyhle ty velký domy si za kamerou postavím teďka všude a zkrátka uvedu ten náš dům do stejného stavu i na těch ostatních pozemcích, jako ho máme tady. To znamená ty základní věci, jo, malej dům, velký dům, koupená výbava, stáje, ohrady, zahrádky a tak dále. No a příště se už budeme věnovat rozšiřování tohohle domu do těch 3 různých směrů. Jak jsme četli z té chytrý příručky, tak celkem můžeme pořídit 9 různých přístavků. Můžou to být různý přístavky normální se střechou, pak nějaký s balkonem, potom i věžem a tak dále. Řekl bych, že taková jakoby nejtypičtější varianta je u každého domu mít jednu věž, jeden přístavek s balkonem a jeden ten malej s tou střechou. Ale to by náš dům potom vypadal po každý skoro stejně. Měnilo by se akorát to, ze který strany je tu věž, balkon a tak. Takže já to udělám trošku jinak, trošku experimentálně. A všechny typy těch přístavků pořídím vždycky k jednomu domu. To znamená, že třeba tady bych, pokud bych teda chtěl, udělat z tohohle domu nějakou takovou naši pracovnu, tak by bylo nejlepší tady pořídit jenom samý věže. Měli bychom tady očarovací stůl, alchymistický stůl a knihovnu, kterou teda nevyužiju, ale to nevadí. Prostě byl by to takovej dům věží. A myslím si, že by to nebylo špatný, protože tady, odsaď, je ten výhled na krajinu právě nejlepší. Tady je prostě nejvíc vidět. Tam ve Falkretu je to pěkný, je tam výhled na řeku, ale všude okolo jsou strašně blízko vysoké lesy nebo hory. Takže tam toho moc k vidění není. Portalu v bažině, tam sice jako je tam plácek okolo, ale z jedné strany tam máte moře, kde toho moc jako neuvidíte, a z druhé strany tam je skála, to taky není žádná slava, ale tady prostě ten výhled po krajině je naprosto nejlepší. Tímhletím směrem až skoro k Jitřence, tímhletím směrem máme větrný žleb a tamhle máme bílej průsmyk. To prostě paráda. Takže, už teď se na ten výhled těším, ale to si necháme až na další epizodu. Já vám teda děkuji za pozornost, doufám, že se vám tohleto video líbilo, jak jsme stavili naše domy. Já vím, že tohle DLCčko asi rozhodně jako nebude pro každého fandu Skyrimu, jo? Ale přece jenom prostě i tak to k tomu patří a věřím tomu, že to může být docela zajímavý. Tak, snad jste si to užívali. Já se budu těšit u další epizody. Zatím ahoj.